Tak, tady už se nám to ve velkým teda nakládá rovnou na ten návěs, tady se to bude nakládat docela dobře takhle. To se povede určitě, hele, to se určitě nepřeváží ten nakladáč, ne, to bude blíž. Ono převrátit se s tím by taky nebylo úplně dobré zrovna. To říkám, hlavně, že to říkám. To se nepřevrátí, já to vyrovnám. Okay, začínáme si z toho dělat snowrunner zase. Počkej, já jsem tady dřív. Tak to je docela zázrak. Co se to děje, kámo? Já jsem ukradl Lux. Proč jsem ukradl Luxovi ty vidlice z toho? A co tam Lux provádí? Ono tlačí asi, jo? Co se tady děje? Taky možnost. To je taky možnost, do čeho to můžeme... Jo, můžeme naložit do toho klidně. Čau, já jsem Sineček 11 z Gamekeepers a zavítám vás u nového videa. Máme tady pokračování z naší multiplayer série Farming Simulatoru 22 Frontier. Tak jo, hele, v každém případě vás tady vítám všechny zase na serveru. Na naší Frontier sérii Farming Simulatoru 22. Máme tady každopádně krásně spoustu rajčat tady na úvod z našich skleníků, spoustu palety s osivem připravených potom a tak dále. No a my tady samozřejmě máme už docela dost věcí, docela jsme se tady posunuli postupně. Samozřejmě tady máme ten náš důl, kde tady toho máme spoustu možno vytěžit. Takže hádám, že tady potom budeme mít zase docela velké prodeje, protože jsme tady zatím prodávali ve velkém i tu železnou rudu a tak dále, takže jako to pak budeme moct určitě další třeba várku zase prodat. Já se schválně podívám, jak tam na tom vypadá tady ta výroba. No, my jsme tam předtím prodávali nějakou várku, ale určitě tam potom budeme mít brzy další várku. Pak tady máme samozřejmě i ty betonové bloky, co se nám tam vyrábí a mohli bychom potom postupně našetřit finance na tu továrnu na kov a vápenec, to by bylo potom taky fajn určitě, abychom na to mohli navázat a mohli jsme si potom tam teda samozřejmě vyrábět nějaké další věci z té železné rudy, což by se určitě hodilo, protože ať prostě využijeme samozřejmě plný potenciál toho. Mám pocit, že jsme říkali předtím a mluvili o tom, že tady chceme ještě něco poupravit v rámci té výrobny, takže to možná nebudeme kupovat ještě hned dneska třeba, to uvidíme. V každém případě teď jsem si jenom všiml, že tady koukám i billboard na ten Farming Simulator Kids. Ten tady koukám, je taky promovaný na těch billboardech. OK, což je ta vyloženě jako speciální farming, který je fakt pro nejmladší, což možná si většina z vás řekne, že prostě WTF, co to je, ale pokud máte mladšího sourozence, nebo máte třeba i jako, nebo je tady někdo z vás starší, kdo má i prostě děcka, tak věřím, že to pro prostě nejmladší může být fakt jako fajn, dát to na tablet, na mobil. A má to hezkou vizuální grafiku a je to takový trošku i naučný, takže může to být fajn taková i na plus třeba vzdělávací hra nebo tak. Takže proč ne? A já to potom ze srandy budu zkoušet i na streamu, protože mě zajímá, jak to bude zpracovaný. Ačkoliv je to jako úplně co jiného, než co by asi pro nás. Nejsme prostě asi tady úplně cílovka této hry, protože to je fakt jako pro nejmladší hra, ale stejně bych si to rád vyzkoušel, protože mě zajímá, jak se s tím prostě vyhráli. Takže proč ne? Pro takovou úplnost. Tak, nicméně, my tady teda máme samozřejmě i to naše custom políčko. Myslím si, že naše pole tak by měly být všechny sklizené, že jo? Tím jsme naposledy skončili. Takže bychom mohli zasívat, potom budeme počkat, já se radši podívám na ten kalendář. Jo, my můžeme teďka zasívat, OK, tak mohli bychom zasít na ty pole, tím bychom teoreticky mohli i začít. Nevím, jestli nebudeme muset i nějaké to vápno pořešit, ale to je asi v pohodě, ne? Myslíte, že to bude potřeba trošku zvápnit? To vypadá asi dobře, ne? Přijde mi, že to vypadá dobře. Nebo myslíte, že by se to trošičku dalo ještě zlepšit? Ne, já myslím, že to je asi dobrý, že to ještě vydrží, ne? Však je zase té? Jo, my už jsme zasívali, aha, no tak počkat, já jsem ani nekoukal, no tak dobrý. Jo, tak my jsme skončili u setí vlastně, jo, tak to nic, tak dobrý, tak zase to už máme, tak v tom případě jinak, tak to můžeme klidně asi posunout čas, možná i na jaro, nebo tak. Tak to úplně v pohodě. A co se týká těch výroben tady, tak tady se nám bude vyrábět další mouka, jasně, tady bude mít spoustu chleba a víceméně všechna výroba nám asi jede. No, možná nějaký zásoby budeme muset potom doplnit do toho dolu. To asi budeme muset každopádně. Tím bych teda možná začal i rovnou, protože tam toho je potřeba docela hodně. A kamion tady máme vlastně už připraven, takže bychom klidně mohli i na to navázat rovnou tím, že bychom si koupili nějaké ty zásoby. Takže co to tam všechno bylo potřeba? On je tam potřeba docela hodně věcí. Nástroje pro údržbu, kolik tam bude, ať nekupuju toho moc. Ona tam teda kapacita jako opravdu velká. A tak můžeme koupit i jako větší zásobu, ale zase ať to nepřeženeme úplně, no. Tak počkej, to by mělo být u palet. Tak, tadyhle nástroje pro údržbu,
To bylo ono, že jo? Jo, ono to má velkou kapacitu vlastně. Takže v pohodě. Takže v tom případě v pohodě. Tak můžeme vzít klidně... Kolik vezmeme kontejnerů? Ono to stojí taky 11 000, tak... Ale jako dva můžeme určitě vzít. Hele, vezmeme dva. Nástroje pro údržbu. Tak, pak tam máme jako další těžební zařízení. Tak to taky vezmeme. To můžeme vzít asi taky dvakrát klidně. Tak. Motorový olej. Ten budeme taky potřebovat, no. To se bude teda vozit trošku hůř. Není, to bych chtěl nějaký větší barely tam nebo něco, ale to bohužel, no. 500 litrů má ten jeden barel a tady je potřeba... OK, ono toho nebude potřeba tolik, jak to tady tvrdí, že to jako tam je potřeba, ale jako pořád tam nějaká, nějaký množství potřeba je, no. Bych chtěl nějaký větší barely nebo jakou cisternu s olejem, tak to teoreticky možná půjde, až potom budeme vyrábět svůj, i když těžko říct, no, to možná ani ne, no. Hele, dobrý, 500 litrů, každopádně za 800, teda za 8474. No tak jo, já tam prostě poberu bohužel pár palet toho. Tyba, to jsme teda, to nám hodně klesly finance. To nám hodně klesly už teď finance, ale tak tohle investice, co se nám určitě vrátí, protože tohle nám vydělává fakt jako hodně, no. Tyjo, fakt tam nejlevnější možnost, jak ten olej získat, asi ne, co, kromě teda to vyrábět samozřejmě. Ale dobrý, to už jsme skoro u veškerýho nákupu. Pak teda ještě nafta bude potřeba a jinak díly vozidel. Díly vozidel, to tam byla, myslím, že možnost to vzít buď jako takhle bedna, kde je 1000 litrů, anebo nebyla tam ještě možnost to vzít i po více. Díly vozidel, asi ne, co? No tak jedině asi takhle, ok, tak díly vozidel, tam je potřeba toho, už ne tolik, tak vezmeme třeba jako, můžeme vzít klidně dvě, no, víceméně jo, no, tak vezmeme dvě, ať nám ještě zbydou finance. Tak, zbydá nám 28 000, což není moc, teď jsme do toho museli investovat docela dost peněz, a pak teda budeme muset tam dovést i palivo, ale tak to se nějak zvládne. Tak, tady už se nám to ve velkým teda nakládá rovnou na ten návěs, tady se to bude nakládat docela dobře takhle. Hlavně je super, že se to může uvázat i na ten kolovej nakladač, co tady máme. Takže se tam rovnou můžou krásně naložit ty kontejnery na ten podval tady. Takže to pěkně. Tak to bude zase masivní převoz, ano, to nesmí chybět. Nemáš na mapě rafinéry jako ve vidhosticích a napustit si? No, my tady máme rafinérky. Vyloženě a těžbu na poušti, ale to se musíme koupit za velké peníze, takže to nám ještě chvilku potrvá, než se k tomu dohrabeme, no. Takže to jako bohužel hnedka tak nebude, no. Kolik to stálo ta rafinérka? Já mám pocit, že fakt hodně. A hlavně potom ještě potřebujeme před rafinérkou, potřebujeme ještě, že jo, tu těžbu vyloženě. Což teda jako je věc druhá, no. Takže dohromady nám to vyjde na docela hodně peněz, no, abychom mohli jako vůbec těžit tu ropu. Ale pak se nějak vymyslí, no. I ta dává palety s olejem, jasný, no. Hm. No. Ale tak aspoň bychom to nemuseli pak kupovat, no. Tak já tady ty palety nějak zkusím takhle taky hodit, tak. Čekat, ještě to tam trošku. To jsem tomu hrozně pomohl s tou jednou paletou, že jo. A tak aspoň něco. No a co ty kontejnery tyhle, to už tam asi nedáme radši, co? Asi to bude lepší odvést takhle a potom toto, potom tam tyhle ty kontejnery, to tam asi nedostaneme, co? Hlavně to by ani neprojelo, anebo by to tam zase zapadlo. Hele, mohli bychom vzít další podval. Asi jsem tím druhým táčem. Teoreticky. To bychom jako mohli klidně. Máme ještě ten druhý táč, že jo? Takže klidně bychom mohli. Tak Yagami teoreticky může zatím jet do toho dolů. A já se podívám, kde máme ten taháč. Hádám, že... Jo, ten je tady v dolu. OK, OK, tak můžeme... Já tady nechám zatím ten návěs odpojený. Tak, resetnu taháč klidně do obchodu. Tenhle ten, protože tady hnedka odvoz úplně potřeba nebude. Tak ho jen tady resetneme. Tak. Co jsem to provedl? Dobrý. Teď jsem byl na ten server nějak moc rychlej. Tak, dobrý. A nějaký podval. Jaký podval? Můžeme klidně vzít jako jiný podval. Nemusíme brát nutně ten stejný.
Jako mohli bychom vzít ten klasický z platinovky, ale samozřejmě bychom ho jenom půjčili. Třeba to tam bude doma připnout, když to jsou kontejnery. Spíš ne, ale třeba jo. Ono teda je to spíš evropský návěs, no to je taky druhá věc, ale tak jakože. A nebo vezmeme tohle. Tak vezmeme tenhle, to je takový jakože opravdu americký. Dejme tomu. A jenom ho půjčíme. Dáme tam pořádně ty nájezdy takhle. Tak. Zkus ten menší modrý. My máme teďka daný, že jo, ten... No my máme ten nejmenší modrý. My jsme právě nakonec brali ten nejmenší. Nebo je tady samozřejmě tenhle, ale to by nám tam nevlezlo absolutně, no. Takže... Já myslím, že tohle bude dobré. Já mám pocit, že jsme ho hlavně ani nikdy reálně neskoušeli. Je to sice ze základní hry návěs, ale myslím si, že jsme ho nikdy vůbec neskoušeli. Takže aspoň se to v tomhle s tom jako zase využije, no. Proč tady jsou ty nuly vidět? Měli jsme to takhle ty značky? Osu jo, 17. GKC, jo takhle to bylo, ok. Tak, dáme, já to teda půjčím ten návěs zatím jenom. Tak, jdeme to připojit. Tak jo, Lux to má rovnou uvázané dokupy, ty oba kontejnery, no tak to jsem zvědav, jak to převezem. To se povede určitě. Hele, to se určitě nepřeváží ten nakladáč. Ne, to bude blíž. Já tam, nejhorší, já tam pod to podjedu, kdyby to jinak nešlo. To projde. To se určitě nějak zvládne. Teoreticky, no, ale jo, to když tam, jo, počkej, tak to půjde, počkej, to půjde. Když se to takhle povede nadzvednout možná, jak to Lux udělal, tak já tam můžu najet jako vyloženě s... té druhé strany a ona se to tak pak na to jako zapře a převalí se to tam. To bude dobrý. Zkus to Luxi zvednout, jak jsi to zvedal před chvilkou. Jak se to převážilo dopředu. To projde, já to tam podstrčím pod to a ono se to povede určitě. A nebo po jednom, no, to tak jde. To by se mohli vejít i za sebe ty kontejnery, možná. No, trošku by to trčelo, ale tak komu to vadí, že jo. To bude dobrý. Tak, já to tady pak uvážu hezky. Tak, jo pozor, to má... Jak to, že to má tenhle se návěz jiný? Koukám tadyhle ty na upnutí. Tak jo, no. Tak, a teď tady teoreticky můžu popodsouvnout i rovnou takhle. Tak. No, to bude asi nejlepší dát na to, no. Ono se to asi jako na to, za to úplně nevleze, no. Tak. Tam dosáhne, jo, dosáhne. Tak nesmíme hlavně nikde propadnout, teda propadnout. No tak propadnout taky ne, ale zarazit se nikde o to. To by nebylo úplně nejlepší. A to bude dobrý, že jo. Tak. Drží to? Jo, drží to. Dobrý. Tak, všechno je stabilní a pod kontrolou. Vůbec není potřeba ničeho bát. Tak. Uvažuju, co je nejbezpečnější cesta, ale hádám, že... Asi touhle stranou, no. Jako víceméně asi jo, no. Tak já to vezmu tady doleva prostě. A pojedeme. Tak. Tenhle podval jste nikdy nepoužívali, ne? Mi přijde, že byste měli tak velký podval. Já myslím, že my jsme, jako velký podvaly jsme různý měli, ale tenhle konkrétní jsme moc nepoužívali, protože tím, že většina sérií hrajeme na evropských mapách, tak tohle je spíš americký to... americký jako návěs, takže tady to úplně tak neto. To jsme tady úplně tak nepoužívali. Je to docela šikovný, protože já to můžu projet rovně a tím to tam nebudeme muset tak lámat. Sice teda ono je to úplně... Tyba, to vůbec nezatáčelo. Aha, super. To jsem to musím nějak nechtěl zatáčet, a dobrý, že to v pohodě. Tak. Snad. Ono převrátit se s tím by taky nebylo úplně dobré zrovna. To říkám! Hlavně, že to říkám! Dobrý, no. Ehem, Luxi. Dobrý, Lux se už jede preventivně. To je v pohodě. Tak, já to hlavně nebudu odpojovat. To bude úplně v pohodě. Bude úplně v pořádku samozřejmě. Lux to tady zachrání. A to se poštěstí. On se vám krásně zapřel ty kontejnery a ono to vyjde, že jo. Tak. No. Snad. Jo, do... Okej. Okay. Asi bych to nepřipínal, raději. Ale jinak to půjde, jinak to půjde. Jo, stačí se o to zapřít, jenom ono to vyjde. Snad. Jo, krása. Tak. Trošku našikmo ten kontejner, ale to je v pohodě. Tak. Čeká, to by se mohli ještě to...
Počkej, já to uvolním. Zkus to Luxi trošku narovnat ten vrchní kontejner, jestli se to podaří. To by mohlo projít. Snad se to nepřevrhne komplet. To se určitě nestane. Tak, jo, krása. A dobře, ale máme to nádherně narovnané. Tak, a můžeme dál. Tak. No víceméně může jet Lux i klidně za náma, no, protože je možné, že tady asistence bude třeba ještě i trošku později, ale samozřejmě doufejme, že ne, že se tady nic nesemele, ale jeden nikdy neví. Tak, brali jsme to tadyhle, takhle, jo, tudy. Jo, počkej, on to bral jinudy, já to jedu teďka jinudy, ono se to dalo, ale já to vezmu tudy. Ono by se to dalo vzít ještě teoreticky, to se nepřevrátí, já to vyrovnám. Tak ne, no, jsem to točil úplně nejvíc, jak to šlo, aby to prostě se zrovnalo, ale to nešlo. Tam se to zhouplo úplně. Něco mi říká, že tento návěs je méně stabilní než ten předchozí. Jakoby, je no, malinko. Možná ty nápravy navíc tam nejsou úplně zbytečné. To se, jo, dobrý, ono naštěstí se toto, jo, dobrý. Nevím, jestli jsem zvolil úplně tu nejbezpečnější cestu, blbé je to, že do toho dolů jako úplně moc bezpečná cesta ani není. Nebo jako není tam nějaká komfortní asfaltka nebo tak. Ale to nevadí. No, tyhle, co to je za, tady je dobrá cesta docela, no. Velmi kvalitní cesta. Když se dobře rozjedem, tak to třeba projde. Joj. OK, začínáme si z toho dělat snowrunner zase. Doufám, že se nebude opakovat situace s tím převrácením teďka. Určitě ne, hele. Jakmile to pojede už z kopce, tak to bude lepší. Já vlastně tady musí objet celý ten důl, abychom tam mohli sjet. No. Trošku se to překlápí, ale dobrý zatím. Zatím dobrý. Ale drží to. Tak snad. Zdá se, že to drží, tyhle, tak teď to bylo teda hodně těsný. Oj, co to mám poslal tady do toho baráku, co to už asi tam jako dlouho není obydlený. Se dlouho nepoužívá. Jo, teď už to je z kopce, tak to už by mohlo projít, ne? Doufám. Ty vole, nějak to padá. Ale dobrý. Tak já nevím, kam se mám dívat dřív. Počkej, kde je ten sjezd? Jo, my musíme přes... Počkej, kde je ten... Jo, ten sjezd je tady, já to musím dolomit tady. Počkej, já jsem tady dřív. Tak to je docela zázrak. Tak počkat, já tady musím akorát nějak to stočit tady. Což se určitě nepřivrátí, určitě ne. Určitě ne, určitě ne. Ty bude, možná ne. OK, hodně zázračně, ale nepřivrátilo. Opatrně. Tak. Dobrý. Tak. A tady už máme konečně tu vykládku, doufám, že to na poslední chvilku ještě nepřevrhne. Snad ne, snad ne. Tak, počkej, já tady to vezmu takhle semka. Tady taky ten vykládací bod, škoda, že není někde víc v prostoru. Tam musíme vždycky nějak jako najet takhle. Což není zrovna moc šťastný. Ale to se nějak vymyslí, ne? Pobere to ten bod? A tak prej ne, tak já tam, no jak bych tam zacouval, tak to taky neprojde, to bychom to lidé museli jako vyložit vyloženě, no. Což jako taky můžeme, ale tak já tam zkusím zacouvat vyloženě, no. A třeba toto, třeba tam se to pak dostanem, možná. Snad. Tak, si budeme musíme nějak domotat. Tak, já když couvnu do toho prostoru mezi barák a všechno, a tak to projde, no. Tak. Nechceš to odpoutat a Lux to vezme, no to by jako samozřejmě jaký šlo, ale on se to zvládne i takhle, já tam couvnu, on to vyjde, no. Jo, on tam, počkej, tam zůstali pod tím jedním kontejnerem ještě nějaký ty barely a tak. Jak se nám to naplnilo zatím? Jo, docela jako dost, no. Problém bude, že některé ty barely na motorový olej
Tak to ono, tak tam bylo, že oni se zase převrátili, že jo, takže to nepůjde tam úplně dát, po co se stalo. On se to nějak úplně teleportovalo, skvěle. Tak tam to budeme muset jako narovnat, no. Čeká, já zatím popojedu trošku. Tak. Je to autoloader vlečka, prostě to vylož. No, já myslím, že to není autoloader, to co má Martin návěs, to není autoloader. A my to, co máme autoloader je, ale není to autoloader na tyhle kontejnery, podle mě. Jako to jsme teda neskoušeli. A myslím si, že s těma kontejnerama by si to úplně nevědělo rady, protože to nejsou ani klasické kontejnery z platinovky a je to větší než jako ty klasické palety, myslím si, že by to asi nešlo úplně, no. Tak, já tam couvnu teďka. A už to bude dobrý, to ani nebudeme muset asi sundávat. Pust to, no tak jako taky můžem, no. Tak, jestli se to Luxovi nepřevrhne. Úplně vidíme, jak se to převrhne a sletí Lux dolů do toho dolů úplně. Ne, hele, to je v pohodě. Já jenom musím popojet stranou. Jo, ha, počkej, tam se nedá. Tak já jenom vyjedu tady. Takhle na stranu. Tak. Jenom ať tady jsme takhle na straně. Krásně zaparkovaný podval, rozhodně. A tady už to je. Tak. No, dobrý. Tak, je to skoro vyřešené. Jo, ono se to postupně tam dává jenom. No, a bude to dobrý. Tak, super. Tohle akorát narovnám a... A možná se tam dá ten... Jo, dobrý. Tak, máme všechno. Tak, hezky. Tím máme doplněno tady. V rámci toho dolu. Jako toho oleje je docela málo tam, ale to snad bude stačit, ne? Protože jako kupovat tohle na nějakou chvilku vystačí. Ono to má jenom velkou kapacitu tam nastavenou, ale jakože naplňovat to doplna by bylo jako asi hodně zbytečný a navíc bychom na to ani teda neměli úplně finance, no, protože je to pěkně drahý. Jo, jsem si tady krásně teda to. Co jsem to provedl tady? Doufám, že se tady zaklíním tím návěsem. Ne, já si jenom takhle decentně přehodím dolů. Takhle, abych si ho mohl naložit, že jo. Tak. Nejlepší způsob otočení s návěsem. Tak. A to projde, ne? Tak, jo, Lux to nadzvedne, já tam pod to sjedu a... A je to. To, počkej, on to nabídlo chvilku, no. Jo, dobrý. Tak. Doufám, že se z toho Lux vymotá ještě, jo, dobrý, snad. Snad dobrý. Se to trošku strhlo návěs dolů, ale to nevadí. No, co to? Co se to děje, kámo? Já jsem ukradl Lux... Proč jsem ukradl Luxovi ty vidlice z toho nakladače? Jsem to prostě ukradl. Tak jo, no. Prostě se mu to ukrát a ujíždím s tím, dobrý, no. Tak to je taky možnost. To je taky možnost. Hodně zajímavé. To se tam nějak úplně dobugovalo, ne? Čekej, schválně, jestli se to takhle z toho vyndá. Tam prostě úplně zůstalo držet napevno už navždycky. Zázračně. TF. OK, dobrý, tak já to zkusím, já to parknu tadyhle na křižovatku a ono to tam půjde z toho vytáhnout možná. Snad. Snad. Tak jo, no. No, v nejhorším se to resetne a to nebude ani potřeba určitě. Tak, hele, dobré. Takže těžba tam valí naplno a já ještě jenom zčekuju jednou všechny ty věci, co tady jinak máme. Myslím si, že chléb, tam toho ještě bude spoustě, ještě troška mouky tady taky, no počkej, dováželi jsme, my jsme ani nedovážili ještě podle mě. Dovážili, jo? Seká se louka naše? Jo, ok, ok, ok. Jo, tak tadyhle. Jo, tady je ve velkém ještě sekání naší louky, ok, ok. Tak jo, ono se stejně musí prvně, no tak já jdu prvně dělat ovíjení. Protože oni tady ještě nejsou, koukám balíky, jak můžeme dělat ty největší balíky? Tak. Máme tam krásnou fialovou folii. Co jsme předtím kupovali. Tak, já ten rozložím. Tak, je tam už nějaký balík. Teď se tady možná docela udělal už ten řádkovač pomalu, co? Já se nebyl úplně na škodu. A co tam Lux provádí? Ono tlačí asi, jo? Tak.
Největší balík zvládne to ten lis. Jo, tenhle to zvládne. Tak, to už by mohl první balík být, ne? Teoreticky. A nebo můžeme prohodit traktory, když tak, ono ten case to bude dávat asi líp, no. Tak se to dá, když tak prohodit ty traktory případně. Tak. Co se Lux provádí s tím? Musíme ještě hodit sem. Tak, taky možnost. Tak jo, tak prohodíme traktory. Teoreticky. Protože tenhle ten traktor to zvládne ten lis asi lépe. Tak. Protože tady dle... No, ten má na to výkon dobrý už docela. Tady se to nebude muset už ani nějak moc tlačit nebo tak. Tak, Lux může pobrat ten balík, už to je asi další, už nevyleze z toho, to nevadí. Tak, já to zase zaparkuju zpátky, ten lis semka. A bude, tadyhle ten přístřešek jsme si tady docela dobře vypůjčili, protože na tu techniku, na ty louky je to tady úplně ideální, jak to nemusíme vozit sem tam. Ono samozřejmě občas třeba bude ten lis na balíky potřeba i na slámu, ale tak to si když tak potom převezem vždycky, no. Tak, zkus touvat s vozem v kabině, to bychom taky mohli teoreticky. Tak já tam zaparkuju tu sekačku teďka, takhle. Tyve, tak zrovna s tímhletím se teda couvá úplně debilně. To jsem si vzal dobrou věc, počkej, já to můžu složit aspoň teoreticky, to by možná byl dobrý začátek. Když už, tak. Teď se tam možná zvládne nacouvat i aspoň trošku normálně. Tak, dáme to sem. No, hezky. Tak, každopádně tyhle ty balíky určitě můžeme převést k té betonárně, to rozhodně. Tak je možnost, jak to převést. Proč ne? Když už, tak už. Tak, každopádně ty balíky se můžou převést k betonárně, hodit to do baráku tam. Do toho skladu. Tak, já si traktorem přejedu klidně to. Pojď se kouknout za mnou, můžu se mrknout, co tu máme. Co se tady stalo? Tady někdo stanuje. Tf. Remove objects on farmland. Jo, tak to bych nedělal, to bych nedělal. Protože to by odebralo... Počkej, to nevím, kde by odebralo objekty, aby nám to neodebralo kdo ví co, že jo. To by nám odebralo asi jako veškerý ty, jestli tam byly nějaký sloupy elektrického vedení nebo tak, to bych asi nedělal, to bych asi nechal raději. Nevím teďka, co tam teda kde bylo jako to, ale to by všechny ty překážky tam odebralo a to by byla zase asi škoda. Ale teď mě teda nenapadá, co tam jako překážka upřímně bylo. To teď nevím, ale každopádně dobrý vědět, že to tady taky takhle je. Jako takhle možnost. No počkej, my vlastně máme ještě tu splátku, teda tu půjčku, co? A dobrý, hele, to je v pohodě. To se splácí po malých splátkách, že jo. 4200 měsíčně, to je dobrý. Ještě jsme se nechali trošku rezervu, jo. Tak. Jo, máme tam i nějak něco, co můžeme moct prodat rovnou tady. Já se radši podívám. Betonové bloky, nevím, jestli tam něco přímo máme v rámci toho. Asi ani ne teďka, tak to už jsme předtím prodávali asi no. Tak, tady můžeme klidně ty balíky teda vyložit semka, jestli se tam zvládneme nějak dostat. A teoreticky snad jo. Tak, jo dobrý, ono se to tam to. No, nebo takhle, tak můžeme to udělat i takhle no, tak. Tak, já myslím, že to asi můžeme posunout, ne, teďka, podle mě. Máme tady všechno v pohodě? Já myslím, že jo, ne. Jo, tady to vypadá, že všechno dobrý. Tak já bych to asi posunul, jestli nikoho z vás nenapadá něco, co bychom tam ještě museli udělat před posunem času. Tak by to mohlo být asi dobré, tak bychom dali posun tady.
pole snad, to jsem teda ještě, ne, tam jsme hnojili rovnou, jako vždycky hádám. Takže to by mělo být taky v pořádku všechno, asi dobré. Asi dobré. Tak, spánek je tam. No a asi bychom to posunuli na ten prosinec. Třeba nám tam nasněží a uvidíme, jak to tam na sněhu bude vypadat, ale myslím si, že tam možná nesněží vůbec. Na tom frontíru. Tak, říjen, tak to asi můžeme rovnou posunout. Já se jenom tak proklikám ty výrobny. Tyve, nafta. My musíme tam doplnit naftu, co? To bych radši asi udělal. OK, tak je tady někde ta cisterna. Jo, tam byla cisterna tamhle. Tak já vezmu pick-up. Počka, ta malá cisterna šla na to použít, nebo ne? Na to palivo. Já vím, že jsme nějak řešili, že něco nějak nefungovalo, ale tahle ta malá cisterna snad fungovala. Tak, vezmeme tuhle tu cisternu. Jo, to je dobrá cisterna k tomu pick-upu. Tak, tady někde byla ta benzinka, ne? To bylo hnedka u toho výjezdu. Směrem na tu v uvozovkách poušť. Časem to určitě plevel tam máme. A je. Tak to budeme asi muset pořešit. Bohužel. To se nebude dát asi nic jiného dělat. Plevel bude muset pořešit, no. Máme tam na to něco? Snad. Myslím, že herbicidy nám tam ještě možná zbyly. Tak já uvažu, ty máme jenom 5429, máme jenom, jo. Okej, to je docela to, no. Ale tak možná třeba se nám tam něco vyrobilo, aspoň betonové bloky. No, něco tam je, tak počkej, já to vyházím ven. Jo, já to vyhodím ven. Tak, a počkej, hodilo se to ven, nebo ne? What? Jo, dobrý, ono tam chvilku trvalo. Hele, jsou tam i nějaký ty betonové, nějaké ty betonové bloky, tak to můžeme zase klidně prodat. Což uvažuju, kde to bude za nejvíc. Jo, v City Warehouse. Tam to tentokrát je za nejvíc. Tak, ty jsou za málo teď nejlíp. Jo, počkej, že by teďka byly za málo, já jsem se ani nedíval, jak moc to no. A jo, tak to bych počkal, no, možná. Když teda nevím vlastně, jestli tadyhle to bude úplně to, no, jo, ono by to bylo lepší na jaře, tak možná betonové bloky ještě prodávat nebudem. Co se tady děje? Taky možnost. OK, dobře. Ale, no, tak hlavně železnou rudu můžeme prodat klidně. Tak, já tady akorát uvažuju, kolik koupit paliva, aby jsme to zase úplně jako nepřehnali, aby nám zbyly ještě finance trošku, no. A tak ono se něco vlastně vydělá, takže to bude asi v pohodě, no. Tak řekněme, že nějakých jako, já tam trošku něco dotankuju a uvidíme, no. Kolik tam ještě teďka zbývá toho paliva. Jako, my jsme tam měli těch, nevím, kolik jsme tam tankovali předtím. Ale je pravda, že těch cyklů za měsíc je 24. Takže jinými slovy, počkat. 24 krát 5, 120 litrů za měsíc, je to možný? Tak to není zas tak hrozně moc potřeba v tom případě. Počítám to dobře? No asi jo, ne? Já myslím, že jo. Jestli jenom 120 litrů za měsíc, tak to není zas tak vážný. Ono to vypadá, jak je tam toho málo, ale tak tohle bude spíš jako docela dlouho zásoba, tak to bych už jako radši nechal v tom případě. To už nemusíme víc. A máme ještě přes 50k, tak to je dobrý. A tohle nám reálně vydrží na fakt jako díl, než by člověk čekal, no. Kolik tam je těch kamer. Tak. Počkej, to můžeme teoreticky vzít tady. Ten pick-up se tam aspoň nezasekne nikde. Tak, jinak to vezeme teda do dolů teďka, abychom to tam jako doplnili, ale jako reálně asi, kdybychom to palivo nekupovali teďka, tak by to asi jako nic nestalo, jo, ale tak je to taková jistotka, no. Tak, valit to touhle rychlostí na téhle polní cestě je nejlepší nápad samozřejmě. Jako vždy. Ty vole. Dobře. Trošku mi to tady ujelo. Ale jinak dobré. Tak skočíme to napřímo do toho dolu. Ne, to já bych nedělal, ale já to tam slušně pojedu radši. Takže tam slušně normálně dojedeme.
Ať to máme dobré. Tak, kdy koupíte ropný důl? No, musíme na to mít finance prvně. A on je to hrozně drahý, takže... To jen tak jako nebude, no. Až na to vyděláme, tak... To bude super, ale... Právě, že chvilinku potrvá, no. Tak, jsme tady. Možná bych tam třeba mohl zacouvat, to by bylo možná chytrý. Kde je ten druhý taháč? Kdo ví? Jo, počkej, tady je jeden taháč ještě. By se dal použít na ty rajčata potom tenhle návěs. Nebo na různý další prodeje. To by nebylo špatné. Tak. OK. Palivo doplněno. No, tak tady toho bude hodně teďka. I ten motorový olej, to reálně, to je taky 120 litrů, že jo, takže v pohodě. Takže to všechno vydrží na dlouho. Tak pohodička. Tak tady teda... Jo, někdo tam sedí v tom táči, tak kdo sedíte v tom táči, bylo by dobrý převést asi ten, počkej, ten táč dole. Asi, ne, počkej, to není ten táč dole, je to dole? Jo, to je tady vlastně, tak počkej, tak jinak, to je ještě ten jiný táč. Jo, ten je tady ještě. Tak by bylo dobrý možná... Počkej, ten táč je tady. Jo, vy tam vezete tohle, ok, jo, takhle, tak to, ok, tak nic, dobrý. Dobrý, v pohodě. Tady se odváží ten beton, tak jo. Jo, když tak bacha, ale ne sem, tady je to za málo, tady to je za málo. Tady bych to nevez, ten beton. Tady je to za málo, protože ten beton byl za víc jinde. To bylo v tom City Warehouse, myslím. Ale já bych teda možná s tím i počkal, s tím betonem na ten další měsíc, že teďka je toho fakt, teď je to fakt za nejmenší cenu. Těžko říct, no, jestli s tím čekat nebo ne, ale pokud, i kdybychom to prodávali, tak bych to radši zavezl na tu jinou budovu, já to dohájem, hledám, kde to je tady. Protože City Warehouse to má nejvíc, no. Takže bych to vezl do toho City Warehouse. Beton bude ještě padat teď až do jara, jo. Tak jako můžeme to prodat, protože bychom toho jinak měli hrozně moc, tak aspoň se ty peníze zase budou moc použít, ale určitě do toho City Warehouse. Protože to je... To je až tamhle, že jo. Tak aby se to tam mohlo prodat. Jo, zatím se tady řeší ty herbicidy taky, takže to bude dobrý. No a já mezi tím... Já si možná mezi tím půjčím ten nakladač. Teoreticky. A dala by se vzít možná várka písku další. Protože pokud se nepletu, tak ono už tam trošku toho písku ubylo. No, dal by se jedna várka písku vzít mezi tím, aby se využil čas. Nevím teda, kde je ta lžíce. To bude možná na farmě, ne? Kde je ta lžíce k tomuhle z tomu nakladači? Byla tam teda, možná, že tam nebyla. My jsme na to možná něco půjčovali, co? Já už ani nevím teďka. Už ani přesně nevím. Každopádně, já teď nevím, myslíte, že jsme na to půjčovali něco? Já mě přijde, že má hrozně divný FOVčko ten nakladač. Na farmě je, jo, ok, na farmě je, tak dobrý, tak já si jdu na farmu. Tak, tady ty pole vypadají, že už jsou skoro ready. No. Tady ty brány radši ani nezavíráme. Ok, je to tady někde. Já to teda upřímně nevidím. Jsme to možná používali na to vápno, co? Ale nemůžu říct, že bych to úplně viděl. Jo, on je tady ten druhý nakladač vlastně ještě. No jo, já jsem zapomněl na tenhle nakladač. Aha, tak to můžeme vzít ten vlastně. Jsem na ně úplně zapomněl. Co ten plevel? To řešíme, Rek. Myslím. To bude nejlepší, já jsem úplně zapomněl, že máme ještě tenhle nakladač. Když tak, Martin, nemůžeš s tím návěsem zatím sjet na tu poušť, kde jsme brali ten písek. Můžeme zatím udělat várku písku. To je taky možnost, do čeho to můžeme, jo, můžeme naložit do toho klidně. Akorát musíme dát bacha, kolik má kapacitu ten návěs? Ale ono by to mohlo být docela hezky. Ten návěs má kapacitu 70k, ne, podle mě.
80. Jo, ale to vyjde, když tak tam ten nákladák potom zůstane. Ale potřebujeme ten návěs potom volný, tak když tak, ty vole. Když tak prvně bude lepší vyložit tam ten návěs a ty vole, co jsem to udělal, kámo. Bude dobrý prvně vyložit návěs a ten nákladák až pak nakonec, jo. Třeba ho tam nechat vedle toho zatím a až potom návěsu ho vyložit kvůli tomu, že... Kámo, co se to děje? Bude to do toho vůbec naložit? Jo, půjde, on je to jenom takový trošku těžkopádný. Kvůli tomu, abychom ten návěs měli primárně pak volný na tu železnou rudu. Ale jako klidně to můžeme použít i takhle, když už, proč ne? Dobrý, tak je to plné. Tak a tady ještě luxovi naložím trošku. Tak, no, dobré. Ten nákladák luxu se musíme úplně obouchat, protože ono se to skoro nedá ovládat, ten nákladec tady tou žijící. Což se nedivím, jako vzhledem k té váze. Tak, no, dobrý. Ok, je to plné, tak super. Tak, já tady trošku vysypu teda na zem ten zbytek. No, může se to pak tam odvést. OK, ale pro dnešní videjko z Farming Simulatoru 22 z mapy Frontier, to bude všechno. Já vám všem děkuji za sledování tohoto videjka. Pokud byste chtěli co nejvíc dalších dílů a pokračování, tak si určitě hoďte like na tohleto videjko. Hoďte si tady taky určitě odběr, ať vám neunikne žádná nová tvorba a další pokračování a určitě tady mějte i odběr, ať vám neuniknou i streamy na YouTube, protože streamu nejenom na Twitchi, ale i tady na YouTube, takže doporučuji sledovat i YouTube streamy. Případně samozřejmě, pokud preferujete Twitch, tak můžete čekovat tyhle ty streamy na Twitchi a Twitch máte v popisku videa taktéž nalinkovaný, takže si tam můžete hodit follow. Samozřejmě můžete sledovat i další naše sociální sítě, Instagram a tak dále, všechno najdete v popisku a navštívit můžete určitě i náš Giga.cz e-shop, kde najdete náš merch. Dále samozřejmě děkuji vám všem YouTube členům za podporu tvorby a pokud byste se chtěli k YouTube členům přidat, tak můžete taktéž pomocí odkazu pod tímto videem. Já se s vámi loučím, mějte se, uvidíme se zase příště a čau.